Jste banda líná. Kázeň žádná, jen se tu válíte, děláte průser za průserem. Asi zase zavedu ranní rozcvičky. Pěkně do půl těla, co? Vojí nebo máčko, no? Koho vy byste tak nejradši vyhnal na rozcvičku? Nahýho do půl těla. Ludku Bílohole. Prej jste si stěžoval na jídlo. No, Protože to vypadá, jako když nám posílá nepřítel. tak zastřelíme kuchaře. Umí tady někdo vařit ve velkých kotlích? Jo. Kdo já? 2 kroky vpřed. A co jste vařil naposled? Asfalt, pan velkomožný. Pane bože, dej, ať není válka. Kon, od vás ten smích přejde. Vy se těšte, Kon. Večer jedete do Prahy a tam už vás přejde chuť střílet rakety na Nový Zéland. Tam vás zavřou, až zčernáte. A jestli pak vůbec víte, Kon, co musíte v případě bojového konfliktu zničit jako první? Mírovou smlouvu. Jedu do Iráku, tam budu mít svatý klid. Jsem se už naučil milovat v autě, vole. Nekecej. A jak? Zatím sám. Ale to se časem podá.